Dobrý den, dámy a pánové. Mám vedle sebe krbová kamna Fiorella od společnosti Nordica. Jedná se o kamna s výkonem 6 kW do vzduchu. Vidíme celolitinové provedení plus obložení takhle krásnými kachlemi s takovýmto pěkným vzorem v provedení Bordeaux. Samozřejmě je tam provedení pergamena, což je takový světlejší odstín, taková ta krémová barva pěkná. Pojďme se na kamna podívat trošku detailněji, protože mají takový zajímavý prvky a rád bych vám je ukázal. Kamna jsou vybavena kouřovodem 120 mm. Dále vidíme krásnou celolitinovou horní desku s průduchy na konvekční vytápění, to znamená, ze spoda se nasává studený vzduch a ze zhora nám vystupuje krásně ohřátý a proudí v místnosti, což je velice praktické. V horní části kamen vidíme ovládání přívodu sekundárního vzduchu. Pak postupujeme přes krásnou kachli, dostáváme se k dvířkům na topeniště a na popelník. Když je otevřu, vidím, že jsou celolitinová a vevnitř opět celolitinové topeniště s možností roštování u roštu. Pod roštem samozřejmě nechybí popelník a dole ukládací prostor, který je přístupný i po zavření dvířek. Firma Nordica vznikla v Itálii v roce 1967. Proč jsme si vybrali právě Nordiku? No protože má celokovová litinová kamna, kvalitní kachle, super sporáky, výborná peletová kamna, což je budoucnost. Ale hlavně neustále mají nové inovace, to znamená systém EVO, systém B2, to znamená jejich tři hlavní cíle. Co nejnižší emise, co nejnižší spotřeba paliva a co nejvyšší efektivnost a účinnost. Na těchto třech hlavních pilířích Nordica staví a to se nám líbí, protože každý chce mít kamna, který budou nejvíc topit, nejmíc spotřebovat dřevo a ještě budou pěkně vypadat. A to je právě Nordica. Přijďte si kamna prohlídnout k nám na prodejnu do Namiru. My vám je ukážeme, můžete si je prohlídnout, ošahat, vyzkoušet. Kamna vám nejenom prodáme, ale dokonce i nainstalujeme, uděláme revizi na komín, prostě kompletní služby v oblasti kamnářství a topenářství na klíč. A co je důležité, v případě instalace kamen do rodinného domu nabízíme možnost 15% DPH, to znamená ušetříte 6%.